Kdo? Ten nějaký k tomu mluvil. Marča. A na pravém 2,5 dioptrie. Strojvůdce byl na tom hůř, na levém oku měl 4 dioptrie a na pravém dokonce 6 dioptrií. Kolik dioptrií měli Pekař i strojvůdce dohromady? 3. 15,5. Správná odpověď zní. Pekař i strojvůdce měli dohromady 15,5 dioptrie. To jsem blázen. Tatín, už sám strojvůdce měl na jednom oku 6 dioptrií. Jak můžu mít dohromady 3? Já vím, úsudek já mám slabý. A nyní něco pro zasmání. Veselé příhody se stávají také při výlovu rybníků. Jedna za všechno. V Tučapech zůstal při výlovu jeden pěkný kapr v bahně. Baštýs Adámek vzal podběrák a chtěl kapra nabrat. Bydlo podběráku však bylo krátké, a tak se Baštýs Adámek musel za kaprem řádně naklonit. Než se nadál, ztratil rovnováhu a sletěl po hlavě do bahna. A tak se v bahně mrskali dva, kapr i baštý sadámy. Všichni kolem se nad ně nasmáli. A nebo jiná příhoda. Mladý Podskalský byl tenkrát při výlovu poprvé. Šel, jak se mezi rybáři motal, až se zapletl do sítí. Na moutě, povídá baštý sadámy. Takový kus jsme v Tučapech ještě. Mně se to nelí. Všichni kolem se nad ale proč, je to hezké. Já myslím Stanku. Vždy k nám jezdí na Vánoce a teď najednou se k nám rozjede už teď. Všichni se k němu nahrnul. Co má asi za Lubem? Třeba se mu po nás stýská. Kde pak? Ten má něco za Lubem, no. Čapský mlyná souček, jo? A smál se na celé kolo. A nyní vám zaspívám. A já susínek z Polanky, a já susínek z Polanky, a já susínek. Už jede? Ještě ne. Tak nevím, maminko, ty uvažuješ jako za starých časů, jako nějaká výjiminkářka, která zažívá od dětí jen samé ústrky. Dnes je přece jiná doba. To mi nemusíš vykládat, tatínku. Sama dobře vím, že dnes jsou v sobě lidé laskaví a hrubé chování známe jen z knih. No, zrovna tuhle. Jsem si četl v jednom starém slovníku a padle mi ti do oka pod písmenem P. Takové výrazy. To by si nevěřila, čím se lidé dříve častovali. Měli bychom ty slovníky vyhodit. A co budu číst? Člověk se kolikrát neubrání, ve vzteku v tom začne listovat a připletou se mu na jazyk hrozná slova. Standa! Vítej, synu! Vítej! Jakou jsi měl cestu? Celkem dobrou. Ovšem ve všech datech byla zase zácpa. Osobní potrubní doprava se natolik rozmohla, že dnes už jezdí trochu kde jaký helma. Až do Bakova jsem před sebou tlačil křupa na fokovaných botách. Ještě teď to bolí. Hlavně, že jsi nikde nečekal. Ale tatínku ve všelodech byla záspa, teď co říkám. To je jedno, hlavně, že nikde nečekal. Já mám vždycky strach, že se s někým srát, když jako divo. Je pravda, že balónový plášť má minimální tření, ale zas tak dobře netěsní. To byste koukali při pilných jízdách. To má člověk na hlavě široký klobouk a těsný jako píst. Když se s takovým expresním chlápkem potkáš, tak tě potom týden brní hlava. Zrovna tuhle, ve středu. Svištím si to do Trnavy a v kutech bim ho.
Baťa v protisměru. Naštěstí ještě nebyl rozjetej, já měl mít vzduchu, tak milý Baťa musel pěkně zpátky. Přetlačil, Zole. No jo, ale hezky jsme si popovídali. Měli jsme hlavy takhle pěkně u sebe. Kam pak? Povídám. A on, do Prahy. Co chcel. A jak se stále máš? Jak jde advokacie? No tak to mi ani nepřipomínej. Koho to vlastně napadlo dát mě na práva? To byl můj nápad. I pán učitel Čermák to doporučoval. Pán učitel Čermák? Tak věříte panu učiteli Čermákovi, že mu za to jeho doporučení teda pěkně děkuju. Tomu věřím. Stáníček pěkně děkuje. Ať si příště posílá na práva... Kam jdete? Čermákovu. Ale ne te. Až příležitostně, že třeba potkáte, nebo mi to vůbec neříkejte. Ta vaše ochota mi tak leze na nervy. A ty nejsi s povoláním advokáta spokojený? Vždyť je to tak užitečné zaměstnání. Pomáhat nevinným, urovnávat spory. Jak vy tu lidičky žijete? Vyjděte občas na čerstvý vzduch. Nechte se... Ale ne teď! Ano, ochota a hloupost. Jak je mi tu mezi vámi těsně. Poslouchejte mě dobře. Celá Praha chodí v rádiovkách. A co vy? Zkuste si je. Co tomu říkáte? Tak v tomhle se teď v hlavním městě chodí. A co je tady ten pingourek? Anténa, tatí. Symbol radiového věku. Je to nezvyklé. Tak co? Troufli byste si v tom na náměstí? Já ne. Snad za tmy. Víte, je mi vás líto. V Praze, na Václavském náměstí, v Kotcích, na Cimrmanově třídě, všude se to radiovkami jen hemí. Cimrmanova třída? Tu neznám. Bývalá Ferdinandova. Patřujeme k Národnímu divadlu? Ano, tak. Tak to je teď Cimrmanova třída. Ano, měli ho pošlapat. Chtěli, aby upadl v zapomnění, ale mládež si ho nenechala dít. Jaký to musel být košatý člověk? Byl jsem jednou na jeho představení a stačí mi to na celý život. Stando, ty z nás děláš zápecníky, ale my jdeme s dobou. Podívej, co my jsme si koupili. A já si hledám svínečka. A není něco pro zasmát. Zabavný hůr. Veselé přírody se stávají také při výhůry. Jedna za všechny. Dvoulampovka. To už má dneska kde kdo. Ukážu vám něco lepšího. Zhasni. Maminko, zase vypli prout. Já, tatínku. Co tomu říkáte? Co je na to? Obyčejné elektrické světlo. Obyčejné říkáš? Tak rozsvít. Tomu nevedou žádné dráty. Ne. Ale tatínku, jako bys neznal Voltův článek. Zinková měděná destička ponořené do roztoku kyseliny sírové. No zatřep s tím. Nic tam než bluňka. Suchý článek. Suchý článek? Úplně suchý? Naprosto. Ten pokrok. Kde se to zastaví? V Praze jsou tyto baterky již celá běžnou věcí. Některé vinohradské rodiny mají dvě i tři. O tom se vám tady v zaostalém Tanvaldě ani nezdá. Ale... já to tu rozsvítím. Nebudu již juristou. Ty nebudeš juristou? Ne. Ta krátkozrakost dát mě na studium práv. Všeobecná harmonie byla za dveřmi a vy jste byli slepí. Byla za dveřmi! Už
není. Co pak už nejsou zloději? Jsou, ale nekradu. A co bojášky nácti? Bývalo jich přece vždycky tolik, vy? Nic. Moje kancelář zde je prázdnotou. Loni na podzim jsem musel nechat propustit i ty dva placené animátory, kteří mi v čekárně film dovolili nával. A co budeš dělat? Bate. Nebude chalupy v Jizerských horách, kde by neměli baterku značky Standa Mirval, Tanval. A nebudu vyrábět jen takovéhle. Až se zavedu, hodím na trh takovéhle macky. A do budoucna mám připraveno něco zcela nové. Nemůže nás tady někdo slyšet? Ne, tady můžeš klidně bez obrá. Ty jste raději podívat za dveře. Nikdo tam není. V budoucnu budu vyrábět kapesní svítilny. Takhle byli. Ten pokrok. Světlo. Kde se to zastaví? Nazvu tento typ Don Shine. Seznámil jsem se v Praze s jedním chemikem. Doposud pracoval u firmy Knot a Čadil. Ale přejde ke mně. To je panečku hlava. Přidával do baterií 2 nitrotoluen. Ale teď objevil něco zcela nové. 3 nitrotoluen. Co nevidět mi ho přiveze. Není to špatný nápad, stáničku, ale kde vemeš tovární budovu? Všechno jsem promyslel. Zařídím se tady doma. V kuchyni bude lisovna, v koupelně salmiak a v ložnici dehet. Stáničku, a kde budeme spát? I na to už jsem myslel. Pro staré lidi teď existují krásné útulky. Našel jsem vám jeden vysoko v Jizerských horách, jmenuje se Dědova mísa. Počkej, stáničku, abychom si to ujasnili. Nemyslíš snad, že bychom měli opustit tenhle dům a stěhovat se jinak? Ale ne, o žádné stěhování nepůjde. Prakticky tu všechno necháte. A na cestu si vezmete jenom uzlíčky. Prosím vás trochu pomalej, já vás nestačím sledovat. Tak to jsou prosím lidé, kteří celý život pracovali hlavou. Tatínku, stáníček nás se odstěhovat do Dědovy mísy. Ale přeci jsem jasně řekl, že už žádné stěhování nepůjde. No tak vidíš, co máš pořád s nějakým stěhováním. Stěhovat se nebudeme, je to horší, půjdeme jenom z uzlíčky. Já tomu pořád nerozumím. To jsou prosím lidé, kteří celý život pracovali hlavou. Tatínku, soustřed se. Stáníček nás tady nechce. Tenhle dům si nechá a bude tu vyrábět baterky. Bez nás. Tenhle dům? Ano, tenhle dům. Tenhle dům, který jsme postavili těma desíma hlavama? Už jsem si zajistil pár schopných lidí. Z Prahy mi přijede ten chemik a dělníky se najmu tady v Tanvaldě. My tu nebudeme bydlet? My budeme doma. Zuzličky. Aha, vidíš, co si lidi všechno nevymyslí. Ale my ti, stáničku, taky něco ukážem, takovou hádanku zajímavou. Poslouchej. V bahně. Baštý s Adámek vzal podběrál a chtěl kapra nabrat. Bydlo, pane, dokonce 6 dioptrií. Kolik dioptrií měli pekař i stranou. A nyní něco pro chytré hlavy. Pekař měl na levém oku. Na levém oku. Na levém oku. Na levém oku. Tiže, vypni to. Vypni. Myslel jsem, že už jede ten chemik. To je škoda, stáničku, že jsi to nedoposlech. To by si možná ani ty neuhodnul. Stáničku, tatínek pořád ještě nepochopil, co po nás chceš. A jestli s tím nepřestaneš, tak mu to možná dojde a bude zlé. Je to 15,5 dioptrie. Tak dost! Ve chvíli, kdy přede mnou stojí úkol dát lidstvu více světla, a před vámi ostrý 30-kilometrový pochod do hor, není čas na řeči, běžte balit. A tobě, stáničku, jedno, co si o tobě pomyslí lidé. Lidé? Řekněte jim všem, že pokrok je něco jako řeka. Jako řeka, já tvému horem tebě přeznám městí. Řeka, která se baví nezavržitelně. Nezapomeň pořádně zabouzat, že neslyšit. To smete. Dále jim řekněte, že váš syn je posled světa. Já nevím, jestli to budu všechno pamatovat. Když je vidět, že se rozhodl.
tady. Počkej, tak ne. Ale ne teď. Až příležitostně. Až cestou. Až se vás lidé budou ptát, kam jdete. Ano, ochota spojená s hloupostí. Teď koukám, že tudy neprojedou nákladní vozy. Budu muset nechat vykácet višňový sad. Náš višňový sad? Stromy, které jsme nechali vysázet těmahle svýma hlavama? A tím odpadnou i starosti se dřevem. Tak nebej, maminko, možná jsem zbytečně vztahovačný, ale... Tak se ti mi zdá, jestli mi tu Stáničkovi nevadím. No konečně. Ne, Stáničku, zatím nepochopil, zatím jenom kruží kolem. Ale to on by řekl, vidí, Stáničku. Ty snad hovořím jasně, ne? No vidíš, to on by řekl, kdyby nebylo něco v pořádku. Podívejte se, už není čas. Vozy se salmiakem míří na Tanval, chemik s trinitrotolenem sviští potrubí. Vidíš, maminko, jak je ten náš Stáníček vzdělaný. Trinitro! Tohle to! Já bych nedokázal v jeho věku ani vyslovit. Já nevím. Já vás snad budu muset přímo vyhodit. A co v Praze, Stáničku, jak jde advokacie? Tak to ne, tohle. Ne, pěkně se oblečte. Tak. A šťastnou cestu. Stánku, ještě máš čas, ještě pořád nic netuší. Maminko, už zase vypli prav. Zase zapli, tatínku. A co máme vyřídit? Panu učiteli, že pěkně děkuji za tu advokaci, potom ta rozbouřená jezera, ale Stáničku, nepočkal by to až potom, víš, až příležitostně, až půjdeme s těmi uzlíčky do mísy. Tedy rozhodně nejde o stěhování. Je to horší. A už to má, tatíku, jak s tím ujedem, nechceš? Podej mi hůl! To konečně rozumný slovo. Hůl a pevný boty a do večera jste tam. Počkej, Stáničku, kdo ví, čemu on tu hůl potřebuje? On čte pořád ty staré knihy a tam kolikrát otec vzal hůl a vůbec nikam nešel. Podej mi hůl! A to něco pro zasmání, tatíku, já pustím hůl, já rád. Ale ne! Ne! To se bude líbit! Ne, ne! Tady končí veškerá legrace, maminko. No to jsme si vychovali, to jsme si hráli v kožiše na prsou těmahle svýma holýma hlavama. Ale ty si, chlapečku, možná myslíš, že jsme staří opuštění do starého železa. Ale my, rozumíš, my, chlapečku, máme v Praze syna advokátem. No jo, tak advokát nás to právě vyhnal. To by tak ještě zkázalo, aby nás nějaký advokátek s prázdnou čekárnou chtěl jedna z našeho vlastního. Ale to je přeci nesmysl, abych já vás někam vyháněl. Vy přeci musíte jít sami, jste dospělí lidé. Tak já ti něco řeknu. Víš, co to je facka? Ne. No, to bývaly takové časy, že když dítě hodně zlobilo, tak otec použil facku. To jsem četl v jedné staré knize, jmenuje se to Štrajkpudlíci. A tam jsou vysvětlení, jak se taková facka dělala. To ten otec takhle natáhl ruku a vší silou s tím máchnul. A tady někde měl ten syn obliček. Teď je jiná doba, tačí. No to má taky jediné štěstí, protože to byly ještě mnohem horší věci. Jak jsou tady u žaludku takové ty držťky, tak když chtěli tenkrát někomu hodně ublížit, tak si vyhlídli jednu zvlášť citlivou držťku a tak ho do ní mlátil, až tomu švajkulíku tu držťku rozbil. Podívejte, já bych vám mohl učit baterku, ale... Bude lepší, když tam dorazíte za světla. Víš, co mi se ti na tu tvojí baterku? Tatínku, jen žádné archaizmy. Mi se ti na tu tvojí baterku? Maminko, podej mi slovník. Tady jsem to tuhle někde četl. Jeden stačí. Mi se ti na tu tvojí baterku? O to bylo. O to. Vys a už tam budu. Vysočina Českomoravská. Výstava, vystavovatí, no to už jsem přejel. Najdi potačku, tam toho je. Pacholku, pomeje, popálice, ponožky, poklo. Já to nezbaš. Já to povím sama. Já se do toho taky možná netrefím, já jsem jako rozčilena. Dočkali na vlastním synovi. Zlý, tak zlý jako
ty jsi teď na nás, tak poslouchej, víš co jsi? Ty jsi průduch! To slovo, které lidé zapřeli do slovníku, jako výstavu budoucím generacím. To slovo jsem musel říct já tobě, matka synovi, pán mě netrestí. Tak a teď ty praktické věci. Správce u tomu dva místa se jmenuje Krůta. Budete se u něj hlásit. Vezměte si sebou chleba, počítá se s vámi až od zítřejší snídaně. No tak, mám si na průduch. Program budete mít pestrý. První týden karanténa. Později budou povoleny vycházky. Nepište mi, nebudu mít čas ani na čtení, ani na psaní. Budu zcela ponořen do salmy jako adeptu. Pomenu, že jsem děkuji na vlastní hlavu. Každou sobotu taneční zábava. Každou neděli pohřeb. A tak se v báně mrskali dva. Kde pak, maminko, ty staré knihy nebudeme vyhazovat, jsou tam docela užitečné věci. Tatínku, neměl by se stáníček pomalu zvednout, aby byl v té Praze včas. Pojď, vedneme ho spolu. Maminko. Tatínku, do Prahy, dobrou! Tak se toho Kevina přece jen dočkal. A nyní mám zaspívat. A já zůstím. Pane ptáče, my vizionáři do té budoucnosti vidíme, ale vidíme z ní jen takové výjevy. Františku, přines mi pár polínek. Dám vám příklad. Vidím oheň, hoří stavení a běhají tam lidi s belíkami. Co z toho můžu vyčíst? Že vyhoříte, tě to zachvátí, stodolu nebo chlívy. Můžu poznat lidi, co vám pomáhají hasit, ale to je tak všechno. Neřeknu vám, kdo vám to zapálí, kdy se vám to přesně stane a jestli vám to pojišťovna zaplatí. Bohužel, to jsou věci, které lidi nejvíc zajímají. Na nejvíc se můžu podívat, jak to neštěstí ponese. Ale to už je další výjev a ten si musíte zaplatit váš. No a když vás pak uvidím, jak se pěkně houpete na větvi, pak vám teprve můžu říct, že vám pojišťovna nic nezaplatí. Rozumíte tomu? Ano, jistě. A teď ty nacionále. Jméno? René Ptáče. Bydliště? Praha. Povolání? Uhlovaný. No, to musí být zajímavé povolání. Mě to baví. Mám pět dolů, tři v Ostravě a dva na Kladně. A máte nějaké děti? Kvůli tomu jsem právě tady. Mám syna a dceru. O syna nemám starost. Ten má budoucnost jisto. Chce být také uhlovaronem. Ale u dcery, to víte, tam záleží na tom, jak se vdá.
a tady bych právě od vás potřeboval odbornou radu. Tak mi pěkně najednou řekněte, co vás trápí, a potom, až já ji otevřu, tak už mi do toho nemluvte, poněvadž to z ní musím dostat, dokud je horká. A také mi dneska není nejlíp, všude mě píchá, tak prosím vás, stručně a jasně. Tereska má dva nápadníky. Líbí se jí oba a nemůže se rozhodnout. My s manželkou bychom jí rádi poradili, ale to víte, pan táto, s vámi snad mluvím otevřeně, jsme dospělí lidé. Ti mladí se vlastně pořádně poznají až u svatební noci. A to už bývá kolikrát pozdě. My máme v rodině takovou tragédii. Sestra se prodala za mazavku a... No, to je tedy tragédie. Jak už pije mazavka. Ale ne, doktor Mazavka je abstinent. Ale také, sestra se s ním seznámila, viděla, že je to mladý, zdravý, dorostlý mládenec a tu přišla ta chvíle. My spolu poprvé ulehli do manželské postele a v tom sestra zjistila, že spolu nemohou spát. Ona nás jednou schválně pozvala, abychom se sami přesvědčili. A řeknu vám, pan táto, jak ten člověk chrápal, tak jsem v životě neslyšel. Nic se ve mé místnosti vážně nedalo spát. A co ti nápadníci, taky chrápou? To je právě. Tereska jako slušné děvče to samozřejmě vidět nemůže. Tak jsme se s manželkou rozhodli, že to zjistíme sami. Vždycky, kde za Tereskou přijdou, tak... Počkejte, počkejte. Oni chodí oba zároveň. Jo, než se Tereska rozhodne, chodí oba. My jim dáme najíst a já pak hned, pánové, nechcete se po obědě natáhnout, máme tu dva otomany, manželka jim naklepává polštářky a oni mizerové, jako kdyby něco tušili. Si nalehnou a nalehnou. Tak kdybyste se mi na ně podíval, s kterým z nich by byla Tereska šťastná. Tak já se vám na ně kouknu, ale to máme dva výjevy, bude to stát dvakrát tolik. Ale jistě. Stejně nevím, co s prachama. A na kterýho se mám podívat nejdřív? Na pana Daňka. Daňek. Daňek. Ježíš, to je hrozný. Chrápe se! Ale ne, strašně mě píchá v zádech. Proč mě to dneska tak bere? Tatínku, promiň, že ruším, ale nezapomněl jsi, že máš dneska umřít. No jo. Ta moje hlava. A já nejsem vůbec nachystaný. Vždyť já na to zapomněl jako na smrt. Takovej věcí mám zařídit. No, pojď mi chlapče, připrav, máme to věštění z krku. Oholit se musím, převlíknout, ten grunt odkázat synovi. A teď vy do toho s těma nápadníkama, pane. Ale... Dobrý den, tak jsem tady. Já jsem tu jen na návštěvě. Příbuzný. Zákazník tady u pana Hlavsy. A vy? Já jsem si. Upřímnou soustrast. Vy jste? Já jsem Smrtka. Víte, pane Smrtko, mě to trošku zaskočilo. Já bych si potřeboval zařídit ještě pár věcí. Nehodláte se, doufám, vzdalovat, pane Hlavsa. Víte, abych vás honil s kosou po lesích? To už není pro mě. Ale ne, tady zůstanu, jenom se oholím, převlíknu tady panu Daňkovi, se podívám na ptáčka a... Totiž ptáčku mi na Daňka. Takhle rychle, prosím vás. On to každý oddaluje, ale nemá to cenu. Tak se zatím u nás posaďte. Pane Hlavsa, tyhle ty triky s tím lepidlem já znám. Jednou jsem si na to sednul, ale přece si na to nebudu sedat po každý. Ale to je poctivá židle, podívejte. No já bych vám to taky neradil. Ještě rádi mě tenkrát odlepili. Tak se do toho dáme. Víte, já věští nerebí z trouby, protože se potřebuju dívat do naprostý tmy. A ten horkej luf, co z ní jde, to je jako kdyby na vás vanul dejděj. Tak se ukáž, Daňku, kde pak tě máme? V Praze. A hele, jaký má velký podnik. Těch strojů, dokonce lokomotivy. A má tam kamaráda,
Ale nespí mi, pane ptáček, co s tím budeme dělat? Že bychom chvíli počkali. Třeba se po obědě natáhne. To nejde, pane ptáček, já tady nemůžu nechat pana smrtku tak dlouho čekat. Správně. Žádný zdržování. Tak se mi ještě podívejte na toho druhého napadníka. A jak se jmenuje? To je pan Kolben. Tak se ukáž, Kolbene, kde pak tě máme? V Praze. A hele, jaký má velký podnik? Těch strojů. A má tam kamaráda. Počkejte, to tam máte pořád podáníka, to už jste říkal. Kde pak, tohle je Kolben, dokonce lokomotivy. Ale taky mi nespí. No to si nedá nic dělat, takže to máme. Kolben Daněk po 5 korunách dostane celkem 20 korun. To má páni, to jsem se nedozvěděl. Taky to máte lacinější, neby to stálo 40. Tak, hotov. Nezlobte se, ještě ten Brun ukázal synovi. Tak ale rychle, prosím vás. Milý synu, celý život jsem se dřel, abyste se vy, moje děti, měli dobře. Jak jistě víš, tvého mladšího bratra Václava jsem dal vyučit popelářem a tobě, prvorozenému, odkazuje náš dům. A není to malý dům. Máme na 90 korčí pořívalu, 10 korčů lesa, jeden rybů, 10 kraviček, vejši, papáři, koní, 30 prasáček a dům vůbec je nepočítal. A to všechno, Františku, bude ode dneška tvoje. Tady pan ptáček je svět. Jestli tomu dobře rozumím, ten podnik pana Kolbena je stejného druhu jako podnik pana Daňka. Jo. A ve slavníku, Františku, máš peníze na tu parní mlátičku. Který z těch podniků je větší? Ty podniky jsou jinak druhé. Úplně stejné? Na vlas. A hypotéku na barák, Františku, už jsem taky splatil. Milý tatínku, já vám děkuji za všechnu tu vaši dřinu a za to, že jste se celý život uskromňoval, aby jsme my, děti, neměli nouzy. Děti se vychovalo dobře. Ale ten Grunt, tatínku, ten náš velký Grunt, já nechci. A proč? Já nechci bohatý. No tohle to tedy, to jsem ještě neslyšel. On nechce být bohatý. Tam se tam malý balí přeskočil. Ale ne. To my jsme jednou tu troubu tak strašně rozjecovali, že jsme viděli neuvěřitelné věci. Chlapec se toho polekal. Já ten Grunt nechci. Ale neboj, synu. Kdo ví, co ty výjevy znamenají, já si myslím, že bohatí to budou mít vždycky dobrý. Ne, co trouba ukázala, to se vždycky stalo. A co pak jste tam viděli tak hrozného? Do toho se neplejte, pane ptáček, vy jste si předplatil Kolbena a Daňka, tohle už je zase jiná předpověď. Čekajte, pane Hlavsa, tady se naznačuje, že bohaté lidi stihne snad nějaký úpadek a to mě jako uhlobarona eminentně zajímá. Na to já bych si rád i připlatil, abys věděl, co nás čeká. Podívejte se, pane barone, já tady musím dát do pořádku rodinný věci. Žádný další zakázky už neberu. Právně. Už končíme. Nic novýho nerozjíždět. To jsem to dopracoval. Celý život od slunka do slunka sedu na poli. Po večerech ještě přivydělávám utrouby. A nakonec mi syn oznámí, že to hospodářství nestojí. No to ti není hamba říct tohle svýmu starýmu tátovi v jeho poslední hodině. No tak hodinu ne, pane Hlas. To jsme si nedomluvili. Já taky nemám jenom vás. To jsem tedy nečekal. No a jak si to vůbec představuješ? Co já mám teďka dělat, když už jsem vlastně na smrtelný židli? Myslíte, pane Hlasa, já tady nevím, co v té troubě bylo. Ale kdybyste věděl, co já mám pod zemí uhlí, to mě ještě švagr přivedl na myšlenku. Že bych si mohl vedle toho uhlobaronství něco přivydělat jako finanční magnát. Takže já vidím tu naši budoucnost ale velice růžově. Růžově. Vy se smějete? Ale ne. Vy něco víte? Mě si nevšímejte. Neumím se nám to zranit? Kde pak? To my nesmíme. Nic říkat. Tohle to tedy, to jste mi pánové nasadili pětrného brouka. Řekl vám, pane Hlavsa, za ty peníze jste mě moc nepotěšil. S tím chrápáním jste mi neporadila. Teď ještě ty divné řeči o majetku. Kdybyste aspoň řekl něco určitějšího, aby člověk viděl, na čem je. Vidím jen výjevy. Vždycky jsem viděl jen výjevy. Pánové,
Teď to ale opravdu zdržujete. Podívejte se, já nejsem žádný pedant, ale mě stojí práce. Ten Valdu u Labutě je teď rvačka a ten cikán jim tam běhá už půl hodiny po lokále s nožem v zádech. Tak to aspoň trošku uznání, ne? Pane Hlasa, pojďte, přiložíme. Vy se nám rychle kouknete do té troupy. Udělejte to už tady kvůli svému synovi. No tak malý pane, pojďte tam poleno. No tak. Tak tam nalož, Františku, já se mu na to kouknu. A otevři mi dole popelní. No, a je to tady. Dneska je pěkný obraz. Vidím to, vidím věž. To vidíte? Vidím to, vidím věž. A to je pěkný věž. Je tam taková krásně kovaná brána. Co jste říkal? Kovaná brána. Vy jste snad hlukej. A tak to je Terezka, můj nejmilejší důl. Nebo byste si chvilku přestat? Co? Tady se nedá pracovat. Říkám, že to je Terezka, můj nejmilejší důl. Je to napsáno takhle nad bránou. Terezka. Tam není napsáno Terezka. Tam je napsáno Petr. Petr? Přece v rodině žádného Petra nemám. Ale takže by Terezka měla syna a pak by se to jmenovalo po vnukovi. Počkejte, to není celý. Tam je napsáno Petr Bezruč. Já? Petr něco červenýho Bezruč. Počkejte, počkejte. Není to ten, co proti nám píše ty básničky? Já básničky nečtím. No, to je on. Ale že já bych po něm jmenoval důl? Nesmysl. Ale ne, že by ho ode mě koupil. A že by mu ty básničky tolik vynášely? Tak možné to je. Když bude mít dost peněz, klidně mu ho prodám. Píš, barde, střádej, až budeš mít 200 milionů, přijde den, zúčtujeme spolu. Vidím jen výjevy, víc po mně nechtějte. Tak pořádku, pane Hlavso, já jsem s těmi výjevy spokojen. No, já bych se tak neukvapoval, pane ptáček. Víte, ty výjevy můžou znamenat všelico. Co by to mohlo znamenat? Prodám tůl? No. Třeba ho neprodáte, třeba vám ho vemou. Viděl jste někdy důl? To je díra v zemi. Chodby, tak, prosím, peněženku mi můžou vzít, kočár mi můžou vzít, ale důl, tak můžou zasypat, můžou ho zatopit, ale nikdo vám ho nemůže vzít. Vesmíčku, vy se pořád tím smějete. Tak, když něco víte, tak to řekněte, nebo aspoň naznačte. Kdeba? My nesmíme ani naznačovat. Tady pánové, já se dnes nebudu ani spát. Jo, jo, je to v troubě a proto já ten grunt nechci. No a komu mám tady odkázat, když mám jenom tebe a Václava? No tak vás to rozděl na půl. Půl mě a půl Václavovi. To by byla škoda dělit takový pěkný grunt. No škoda, škoda. Tak já ti teda řeknu, proč ho nechceš rozdělit. Protože Václav je tvůj mazánek. On si v Praze veselé popelaří a mě hodíš na zbyt takový majetek. A se ty tvoje výjevy vyplní. Tak si bude Václav spokojeně sypat popel a já to odskáču za celou rodinu. Pane Hlaso, já když o tom přemýšlím, nešlo by s tím Bezručem něco udělat? Nemohl já bych se proti němu třeba nechat pojistit? Pánové, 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 já vás tady tak poslouchám a nestačím sedět. Všichni jste stejní. Například včera, řídící profesor Sikora z Liberce, takový moudrý až osvícený člověk, se vším smířený, nezlobil, ale pořád, jestli si sebou nemůže vzít knihovnu, že tam má slovníky. Já mu povídám, pane řídící, co tam s tím? A on, tak aspoň sbírku brouků. Já mu říkám, tam si užijete brouků. A ve dveřích, já vám to nerad, jsem ho jen tak zběžně prošacoval. A co myslíte, že měl v kapsách? Spořitelný knížku. Že prej je cestovní. Pánové, uvědomte si to všichni, jak jste tady. To se netýká jen tuhle Hlasy. Je zakázáno cokoliv brát sebou do hrobu. A víte, pane Smrtko, že jsem si vás představoval úplně jinak. Že jo? Lidi si strašně vymýšlí. Tuhle na jaře jsem viděl, jak mě vynášeli. Nesli mě takhle na holik potoku. Já vypadal. No, Hlavso. Tak.
Kolik pak už to máš? Pro pána krále, to jsem si zas zakecal. To je na dělení. Teď už mi vás nevezmu, hlavso. Ještě tak toho cigána s tím nožem v zádech, to je násilná smrt, to jo. Ale vás, hlavso, vás už ne. Vás až tak za 2 roky. Ale to už nebudu já. Jak to vy ne? No jo, já končím. Poslední, co dělám, je nějaký Ferdinand Sarajevo. A pak jdu na odpočinek. A přijde mladý, novej. Ale to bude sekáč, pánové. Ne jako já. Ten se nezakecá. No, tak s pánem Bohem. A nashledanou. Nashledanou. Tak se nám jde podepsat.